Ahoj, zdraví vás Cyklon a v dnešním díle Arduino návodu vám ukážu, jak pracovat s Bluetooth modulem a budu u toho používat tady tento Bluetooth modul. Ten najde asi většina z vás, je to takový nejčastější, takže teďka si můžeme ukázat, co vlastně v tomhle návodě vytvoříme. Takže jako první na to budeme potřebovat nějakou aplikaci, se kterou můžeme přes Bluetooth posílat nějaká data, nějaká písmena. Já jsem na to našel aplikaci Bluetooth Terminal, kterou můžete najít na Google Play. Těch aplikací je šíleně moc, můžete si vybrat, jakou chcete. Jde o to, aby jsme mohli posílat nějaký čistý text. Tady je tedy ta aplikace. Vidíte, že jsem tady takto připojen na HC-06, nebo spojovník. A takto se většinou označují tady tyhle Bluetooth moduly. Samozřejmě můžou se jmenovat jinak, ale hlavně, že se na ně tedy připojíme. A teďka vám tedy ukážu, že když napíšeme například nějaký nesmysl, cokoliv, pošleme to, tak nám to odepíše špatné heslo. A vidíte, že to napsalo špatné heslo dvakrát, ten program není úplně dokonalý. A potom, když napíšeme iClone, nebo jakékoliv heslo, které si vy můžete zvolit, tak nám to napíše OK a rozsvítí LEDku. Samozřejmě tam určitá prodleva, ale tak to není nic hrozného. Potom, když napíšeme zase něco, nějaký nesmysly, tak nám to napíše špatné heslo. Potom zase nějaký nesmysly, opět špatné heslo, napíšeme iClone. Tak vidíte, že nám to zase rožlo a že to funguje. Takže teďka si ukážeme, jak to zapojit a potom, jak to naprogramovat. Takže to zapojení bude naprosto primitivní. Tady vidíte, že jediné dvě součástky jsou tedy ten Bluetooth modul a potom nějaká LEDka, můžete použít třeba servo, když chcete něco doopravdy zamčít nebo tak něco, to už je celkem jedno. A potom tady už mám rozmístěné tyto čtyři vodiče, nebo těchto šest, ale tyhle dva jsou napájení, těch si nemusíte všímat. A vlastně, momentík, já to takhle přiblížím. Ten první, tady tento zelený, tak to je plus, bílý je minus, a potom oranžový, ten se připojuje na tento třetí pin, což je, když se koukneme zezadu, TX, takže TX toho Bluetooth modulu se připojí na RX, našeho Arduina, a poslední pin, tady tento RX, ten se připojí zase na TX Arduina. Takže to sem takhle jednoduše zasadíme. A druhá věc je, že dáme LEDku mezi pin 13 a zemi. Doufám, že to je teda pin 13. Ano, je to pin 13 a země. A toto už je kompletní zapojení. Samozřejmě u té LEDky by měl být ještě odpor, ale zjistil jsem, že tam nemusí být, že tu LEDku takhle nezničím, takže jsem moc línej tam dávat nějaký odpor. Takže toto je kompletní zapojení. Teďka vám ukážu ten program. Takže jak můžete vidět, tak si tady v programu nejdříve deklarujeme dvě pole charů. První je kód, kam si vložíme to naše heslo, jaké chceme, aby bylo, a druhá je seriál, druhé pole seriál, které vlastně tam se bude ukládat to, co nám přichází na seriál, a bude se to porovnávat s tím kódem. A možná si tady všimnete toho, že to iClone má pouze 5 znaků a těch polí je tedy 6. To je kvůli tomu, že vlastně zatím kolem znaku je ještě ukončovací symbol, takže tam musí být 6. To samé s tím seriálem. Potom je tady počet, nebo unsigned char počet, ke kterému se dostaneme až v programu. Potom je tady teda setup, kde nastavíte seriál normálně, zapnete ho. Jak říkám, ten Bluetooth funguje naprosto identicky jako seriál, takže s ním taky pracujeme. Dále je tady nastavení pinu 13 jako výstup, to je na tu moji LEDku, abych ji mohl rožnout nebo zasnout. A potom je tady už teda samotný loop, který v prvním UFU kontroluje, jestli je něco na seriálu. Pokud na něm něco je, tak to spustí funkci na přečtení 5 bytů a uložení těch 5 bytů do seriálu, což je tady tento buffer. Pokud to nějak nepřečte 5 bytů, třeba že tam jsou jenom 3 nebo tak, tak to přejde do tohoto else a automaticky to vypíše špatné heslo a vypne to LEDku. Pokud to ovšem načte nějakých 5 bytů, samozřejmě 1 byte se rovná jednomu znaku,
nějakých 5 znaků, tak je to vložit do toho seriálu. Potom je tady teda další for, který proběhne, nebo těch cyklů proběhne 5 a v každém cyklu se porovnává jednotlivý znak toho hesla s tím, co nám přišlo na ten seriál. A pokud to porovnávání platí, pokud je to dobře, tak se vždycky přičte jednička k tomu počtu. Takto když to proběhne teda 5x, tak počet by měl být 5. Takže pokud ten počet je opravdu 5, pokud to heslo bylo opravdu iklon, tak nám to na seriál vypíše OK a rožne to loďku. A pokud ne, tak nám to na seriál vypíše zase špatné heslo a vypne to loďku. Potom úplně na konci programu musí být ještě vynulování počtu, protože potom by to samozřejmě mohlo v dalších cyklech nějak blbnout. Já bych chtěl teda ještě říct, že není moc dobrý tenhle program používat nějaký zabezpečování, to určitě nedělejte, protože tam spoustu takových bezpečnostních děr a opravdu to není ideální, tohle je na ukázku. Takže teďka to můžeme vlastně nahrát a můžeme to vyzkoušet.